No, jak tady na to koukám, tak já nemám moc za co měnit, ani jak si bohužel. Akorát ty erby bych teda v tomhle případě mohla vyměnit. Jak se to tady erby za tohle. A potřebuju jich. Počkej, takhle pět. Tak. Takhle aspoň teda. Že jsem koukala sem, tak jak si úplně, to jsou na mě moc velký tento nonc, takže to nedám, ale takhle aspoň by to šlo. Takže se mrknem, kde komu bychom mohli vylepšit. Peněz máme dosti. Tak, kdo je přítomen? Finn se hlásí, šup tam, dostaneš jemnou látku a tepaný plát. Xanthes. Akademické roucho, nevidíš, už jsi akademik, žádný učenec. Fury se nám drží, tak místo stážisty z ní bude lékař. Christian dostane kroužkovou zbroj a plátovou. A Griffines, můj oblíbenec, dostane jemný kabát. Endora se taky vyšvihla docela. Tak dostane čerstvou kůži. Lutoně koupíme rovněž lehkou látku. Malot. Zasílený hrudní plát. No a vám až teprve budete na trojce. Nechce se mi do vás ještě úplně investovat, když jste takový malý. No a kdo může? Trojky očividně. Ne, ale čtyřky by mohly. Mohla být Finn, Xanthes, Fury, Christian. A nebo Griffines. To asi bude. No, malý ne, malý jsou to, takže. Tak to bude někdo asi tento nonc. To bude asi někdo větší. Klidu, slečno Trachtová. Se s námi nějak rozvášnila. Tak jo, takže se vydáme do zátoky. Budeme hledat relikvie předka. A jde s námi Christian, Xanthes, Griffines a Lutona. Snad se nám vrátí. Je to střední, takže asi takhle. Ještě teda, abyste neřekli. Zkusíme třeba paty, takhle. Je to zátoka, takže zkusím si vzít hodně tohodle. Krvácení jsem tam taky nějaký. No, to by se mohlo stačit. Z bosů už chybí jenom dva, už jenom posádka a zbojník. Dvojníka jsem teď neměla na nabídce a posádky se bojím, takže jsem se teda vydala na tuhletu. No, to je docela pěkně. Aspoň zatím je to pěkně. A máme najít tři relikvie. Tak půjdeme semka. Snad tady doufám aspoň jedna bude. Aby jsme tady zbytečně vypláceli jídlo a pochodně a podobně. Jezírka. Do jezírka se dává, mám za to svěcená voda, není liš, pravda. Nebo možná i tohle, čekej. Tak ne, tak jsme to tam utopili úplně zbytečně. Víš co, necháme to být. Klidu. Tady nikdo není, nemusíme se ničehož nic obávat. Ano, děkuji za průzkum. O, tajné dveře. Bitva z místnosti. Mě by zajímalo, jestli mi to tady napíšou. Si to vlastně nepamatuju, jestli mi napíšou, že je tam ten. Budiš. Že je tam ta rekvizita, tady na těch malých zelených, jestli mi to taky napíšou. Korál, pokud jim ten uklidňuje, tak to teď asi úplně nepotřebujeme, když to využijeme cestou zpátky. Kdyby jsme byli Och. Právě jsem se vystresla. Krabíček, krabí trtič. 30% sněď, tu nemám. No dobře. Tak to je mi nepěkné. Co s váma?
Demonické přitažení, kdybychom se tě přitáhli, to bychom možná mohli, ale... Třeba by na nás krabík nedošáhnul úplně. Propíchnutí tepny, děkuji. Výborně, výborně, Kristián. Hele, zkus ho... Mají znovu úder zůry, šup na ně. Tak. Žádný boostování se neporuje, tak. 2-3, taky super. Už máme jenom dva životy, nebo on teda naštěstí. Minus 20 únik. O! Ta byla. Oddělej nám šneka. Děkuji. Ať se můžeme tadyhle soustředit na krabáka. Ten nám bude teďka dotepný, ale to docela jde. Jste se rozjeli. Cokoliv krvácíš za 8 do pítlíku. To teda ne. Takhle by to bylo za 1 až 2, až 3 až 8. Jedlo ještě budeš mít ten. Už to za chvilku přejde. 3 až 6. 5 až 8. Já si tam koupnu 2-3. Tak, hezký. Ty báho, ty mu dáváš, člověče. Kdo pak si dá krabí salát? Asi Xanthes, no jo. Brochuť. Bašta k tomu, tak to jo, to se nezlobím. Čekej, no, dobře. To jsme si pomohli, já nevím, musím tam jít. Já nevím totiž, jestli to je ta rekvizita, ale to by mě napsalo cíl cesty, ne? Já ho to asi obětuju takhle jednu místnost a příště už budu vědět, jo. Doufám teda, že si to zapamatuju příště. Není tady, no. Dobře, tak jo, tak příště budu vědět, že už se s tím nemusím tadyhle ten tanc. Obtěžovatí. Tak, kanonáda z propasti, jde. Hele, už mi zase jdete po Gryfinesovi. 3 až 6, 6 až 13. Ještě Kristián nám nehrál. To bys mohl jim dát tadyhle obvinění. Už jdu po tobě, neboj se nic. Hned to bude. Tak, stresovače bychom měli, teď ještě odstranit tyhle ty. No, výborně, já jsem chtěla ochromit, ale jako nemám nic proti, když to uděláme takhle. Ty jo, Xanthesi, ty jsi na ten kritikál, člověče, ty máš nějaký to? Ty máš nějaký... Jo, plus 4%, aha, plus 4% kritikál na versus nadpozemská, no tak to jo. To se hodí. Ale no tak. A kolik? Za dvě. The ground quakes. Dobrý, pokud možno nekrvácet, nemáme těch odvazů zase až tolik. Destroy them all.
No, možná můžeš jít hromadně. Jo, ty máš... Aha, dobře. Tak, ještě jedno léčení. Výborně, z těch 100, to by zamoh, a to by zamoh, ale člověče, aby nás už ano, aby nás už nechal na pokojích. Tak, Si taky dej. Tak. Co je tohle? Rybí modla. Svěcená voda. Pahni si bez ní. Tak ne. Co se ještě dostal k tomu? Dotáboření, minus 10 přesnost, jo. No dobře. Aspoň, že tady... Už ne, hele, už to přestalo. Aspoň, že tady... Co jsem to chtěla říct asi? Mě s tím krvácením tak... Mě s tím krvácením tak vytrhnul z věty, že vůbec nevím. Jo, už vím. Aspoň, že mi tady padá tolika jídla, že teď tou cestou zpátky sice určitě něco prožerou, ale nemuselo by to tak ledit. Zkusíš žáhnout? Dobře, tak ne. A myslela, že by to mohlo pomoct proti stresu. Tak jo. Tak je pravda, že jsme se tady přece prošli teda zbytečně. Na druhou stranu. Nám to zase tolik neudělalo. Krabíka jsme celkem vyřešili. Puchýřový otrok. Aby jsme se mohli taky... Aha. Děkuji za přivítanou. Já jsem se ani nepřehodila. To já jsem se ani nepřehodila. Hele, ale on se posílí plus přesnost 7. Tak to by se mi teda šiklo. Chytej. Jak unik? Ježiškujte. Jste někdo na to, že bychom vás odpromili, ani ne. Tak leč. Jej, demane. Kolik těch lebek máš? Jo, máš jich dost, koukám na krku, dobře. Jo, jasný, omreš mi všechny, to bude nejlepší. Tohle toho odstraníme, že začne vybuchovat. Tak. 2, 4. Jdeme porcovat tamhle toho vzadu, už mě to začíná štvat. Vedle. Děkuji. 2, 4, 3 až 5. Masterfully executed. Porcovaný šneček. Tak, doléčíme. A teď se tady jdeme s tebou už kůdat. Nádhera. Doufám, že nebyl jedinečný. Já bych ho chtěla zopakovat. Bez omráčení, prosím. Děkuji. Tak se ho dohýlujeme až potom. Hele, klíček měl u sebe, čověče. Šup, klíček bychom se mohli vzít. Takhle. No, moc jsme toho zatím teda ještě nenašli, popravdě jsme nenašli vlastně ještě vůbec nic. Jen se tam koukni, no. 250 v takovým pytli. Už zůstalo něco pod ně. Tak, průzkumíček, abych věděla. Ne, dobře, tak ne. Korál. Musíš se u něj uklidnit? Tak, to jsme přesně chtěli. Jejs.
Carelessness will find no clemency in this place. Jaký postih zase ještě? Je, další krab. Minus 20 úniků na 12 kolů, jo. Rovna vol má minus únik, ty ve. A je, je. Čuchám, čuchám problémy. Tak tamhle ty stresovače odstranit. Au. No, dobře to ustal, teda to se mu tady musí nechat. Jdeš pokoj. Hráčit se nedá pořádně, krabák je ven. Nadhra, kritický zásahy na léčení, to rozhodně. Ty, ale měli bychom ho zase šoupnout dozadu, to bylo jako šikovný, že na nás tím letí na dušách. Zatím mě teda naštěstí... teď ho nemám jak posunout, sakra práce. No tak ho. Tak postaru, no. Připomeňte mi z nás někdo, ať je prohodím. Až skončí boj. Se prohoděj sami. Tak teď už na to snad nezapomenu, když už je i tahle ta posunutá takhle. Půdejte ho, půdejte všim, co máte k dispozici. Dobrý, ustál. A poslední dva životky. Ale víš ty co? Radši, ať se nedostane ke slovu. No, obvázky a portréty. Tohle prdím. Co bychom si tohle to asi vyhodíme? Co je tohle? Úžasnou auru. O, teda, no tak. Sice by se našli jiní, kteří by to více užili, ale pozdě bych a... Tak, pozdě bych a hnit. Nějak nevidíme pastičky, hele, chtě. No, mám za to, že od toho je to Griffin, se by je viděl, teda. O, litřík. Šup jsem s ním. Peněz sice máme dost, ale mohli bychom jí nějaký přinést, jako zase to. Ne, že bychom zase žádný nechtěli. Já furt nevidím žádný ty mrchy. Že bychom nějaký mohli najít teda. Ty relikvie. Předkaz. By ještě furt mohli, to by ještě mohli vychytat teda tu chybičku. Jo, tak ty stresuješ dublovaně, jo? Aha. Omráčený uhnul, ty brďo, tak to už je skill. To teda nevím, jak jsi to udělal, ale to jsi dobrý. Tak. Myslíš, že má meduza nějaký bedra? Kaš, já se ještě kouknu na mapu. No možná, že dojdeme sem. Možná bychom mohli tady se už utábořit pomalu. Chcela by to asi i... Asi jo, jak tak na to koukám. Aha. Ano, přesně tak. To jsou moje slova. Nemůžeš umřít. Dokonce nájezdu. Dobře, no. Nebuďte takový rychlý, ne? Jděte trochu. Ne, všichni budou hrát přede mnou, vlastně. Tady pokoj. Ještě 11 životů. Nejzle.
Sama sobě si dopřála za 8. Tak. Tak. Ať se dostaneme ještě pěkně k léčení. No, budeš. Tak to dodělej. Na 22 panel. Ten jí chytil. Další vašta. Moji barně, jako jsme se i vešli. Ohle. Ohoho, pane, jo. Nejsou to všechny ty tři náhodou tohle, no? Ale nikde mi to nepíše. Cíl výpravy. Píše, přece jenom. Dobře, tak budu snad už příště vědět. Tak, vytáhneme karimatky. Tresko, jak jsme ho sídlem. O, ten si dejte. Tak, pěkně od kraje, ty nám vyhoj. Nádhera. Minus 15 ke stresu, to bylo někomu jinému, tak tady třeba. Léčení už nepotřebujeme. Fanatické bdění. Snížení stresu o 25. Víš, aspoň nás nikdo nepřepadne. Ještě máme 4. Náhodnou zásobu se možná ani ne. A snížení stresu takhle. No, vidíš to. Ještě někdo by ho trochu uklidnil, ani ne. No, ale to je to, co jsme tam utopili. Dobře, tak jdem spát. Tak, hned co uděláme tady krůček. Doufám, že se bude nějaký krab. Ne. Komando rybářů. A to máme pěkně od počátku. Tak se mi to líbí. Žádný postihy, teda kromě Xantese. Tak. Yes. A zase jste nějaký přehlazený. Půcí. Jo, protože ty ses nám tam posunul, no dobře. Omráčeníčka? Omráčeníčka nebude, dobře. Ale fuj. No. Jste se vyspinkali do růžava, koukám. No jo. Jak jsme šťastní, jak jsme skvělí. To je balada, když by to takhle pak šlo jednoho dne v té nejtemnější kopce. Jo, to ještě budu plakat. Všechno se nám vešlo na hra. Tak srovnejte se do lajny. Tak, jdeme sbírat. Potůžek otevřem. Glittering gold, trinkets and baubles. Ruská bedna obsahuje rozevu relikvii. No vidíš to. Tohle to jsme tady nevyužili, takže... To si vemem. Tak, tak vrátíme tam proti jedy, aby neřekli. Možná, že doneseme i nějaký deník, teda. I když vlastně nedoneseme, protože proč? Protože tohle to nejde dát na hromadu, že? By bylo, aby to šlo. Tady nic není. Rekvizita, rekvizita. Teď to nemáme prozkoumaný, to je docela škoda teda. Mapa! Gaš, gaš, gaš. Je to nějaký nabydlený. Cíl výpravy, samozřejmě, že tam musím. No dobře, no. Šáhni si, ale pořezej se. Tak. Jsi ale čikovný. Zrzek. Cíl výpravy máme hned tady, takže já bych se na tohle mohl eventuálně vyprdnout. Tak, si takhle nějak... Kolik máme ještě, to bychom mohli snad zvládnout. Tak, asi se otočíme.
Nebudeme se zbytečně vysilovat. Dobrý, to máme ještě ještě na dvakrát, tak to snad nebudete tak hladový. Ale klíček už asi koukám nevyužiju, zatím to nevypadá teda. A vidím pást, konečně jsme si ji všimli. 70, 120, 28 stres, 27 stres, než celé čekal zvěky. Na tohle to tady mám. Juk. 400 pade. Slouží k vymítání zla a obnovení čistoty. Jestli pak by to fungovalo na tenhle ten. Nefungovalo, ale to nevadí, jako ono se to nestratí. No ale já mám za to, že ty klíčky už tak nějak jakože nepotřebuju, takže si tak. Tohle nic není. Rekvizita, ještě furt někde tady bude, přece jenom v té chodbě poslední. Tak jo no, tak tentokrát si to projdeme opravdu. On se jmenuje Šklebič? Aha, jsem si všiml až teď. To ještě mu dej, tam se toho vejde. Šokuj si někoho jiného. Ne. Heal je nechceme. A to už vůbec nechceme. Má chylnost vůči smrtícímu úderu? Vyfinez ho má? Ne, nemá. Ale vím, že někdo ho měl. Tak, to byl jeden. Tak, pěkně si to užijte. Začneme s parcováním. Vůbec nám ho přitáhnou, ale jak tam na něj pořádně vyšáhneme. Tak, jenomčo, jenomčo. Jsem měla spíš asi tam toho, když ještě nehrál, že? Tak, jako kdyby se nic nestalo. Zapě. Ty jsi šikula, už chceš. No. 6 jelen těch sasic. Push on to the task's end. Co bychom tak ještě mohli vyhodit ti. Dejte si, hele, dejte si na posilněnou. Co ty máš? Tak. Vidíš to. Krabík, no to se nám zrovna hodí, že máme tady vůči krvácení odolnosti přidaný. A dost možná i vůči ochromení, no vůči, ne vůči ochromení zrovna jedině jako ne, jinak všechno ostatní jo. Pokud se do toho nepočítá, tam, pokud se to nepočítá do postihu, tak. Zasedla. Odstraň ho. Neotravuje. ...70% ochromení, zkus to. Povedlo se. Fuj. Ale budeš ti to odpuštěno, ty máš jinak jako dobrý, tak taky si můžeš občas dovolit se netrefit, no. On má ten tém, no. Minus 2 přesnost. To se dá jako docela prominout. Tak, ti zavážeme, protože má docela silný krvácení. Pojď radši. Kriticky je tomu, kdo neměl vůbec žádný zranění.
To bych taky mohla říct, jak jsem ho vylečila, když mu nic nebylo. Za pět. Za osm. Tak už jenom sedm. Píchneš? Dobrý. Tak, a je po tobě. Myslím, já tady ještě můžu jednu lopatu potřebovat, tady nechci teď úplně vyhazovat. Co bychom vyhodili? Jeden portrét, no tak. Zase nedonesu ten pitomý deník. Tak asi vyhodíme tohle. Matoch. Připadá ti, že máme jako prázdno v kapsách? No, tak ukaž. No, já si říkám, že nějak se mi to jako neobjevilo. Celý pravě. No vidíš, ještě je tam potom jedna lopata. Tak podle toho, jak dopadne, bychom to mohli dojít už jako ten kousek. On tady nikdo není. Aha. To byl. V tom případě... A fortune waiting to be spent. To už dojdem. Nikdo by mě tady už ani neměl přepadnout podle všeho. Pochodeň. Tak proto jsem teda opravdu šla. A tam už taky nikdo není. No tak teda dobře no. Tak prodáme o pochodeň navíc teda. Ať spící zlo leží dál. Co? Xanthes už je těsně před pětkou. Otománie. Nahrazeno uhýbání. Průzkumník ze zátoky. Griffiné s námi nemocně, ale vstekli, no. Strach z nesvatých. Zrovna ty máš strach z nesvatých. Oh, jedna zbraň zdarma. Vítečně. Ta trachtová se nám vrátila. Keksík. Bohabojný. Svintila je osvícená. Renata se zbavila. Respektive dostala neklidnou mysl. A Kár se vylečil z mokrého kašle. Celá bych si chtěla vylepšit dostavník, abych měla víc místa. To je tady, 16. Nemám ani jeden, přátelé. Dobře teda, no. Nebudu vyslovovat, že mi dlouho už nikdo neumřel, protože to fakt jako není pěkná záležitost. A máme tady jednu zbraň zdarma. Tak komu bychom mohli? Nějakýmu úplně mlátiči velkýmu. Škoda, že jsem teď Gefine se hodila do toho, abych to možná dala i jemu, tyjo. Počkej, kde se to využije? Vylepšení zdarma jedenkrát zbraň? Protože to nemám aktivovaný. Oh no. Aha. Tak tomu říkám opravdu promarněná příležitost.
Tak nic, no. Ale na druhou stranu celkem ušetříme na stresu, jako my nemáme bez koho moc léčit. Já ji možná Renatu pošlám teda. A to je tak asi všechno, ostatní jsou celkem jako v pohodě. Ten tam by nešel. 1190. Každý taky stojí jinak. OK, no. Tak tolik k mé radosti, že máme něco zadara. A možná ještě prodám tady nějaký blbinky pro psova. Dám, kaž se, kde seš keks. Plus 2 rychlost a tohle je plus 12 unik, Helena. Budeš uhejbat čeveče, nebudeš ani vědět jak. Tak jo, tak zatím všecko.